den. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, dobrý den, odborná poroto, dobrý den, děti. Já vás vítám v Tylově divadle na zahájení 37. ročníku divadelní přehlídky amatérského divadla pro děti a mládež Popelka 2018. Vítám zde také pana starostu Rakovníka, doktora Ludka Štíbra. Jsem rád, že přijal moje pozvání a poprosím ho o úvodní slovo a slavnostní zahájení. Tak ještě jednou dobrý den. Já jsem rád, že se můžu zúčastnit slavnostního zahájení. Už tak tradiční akce jako Popelka je. Samozřejmě nechci dlouho zdržovat, jste natěšený na představení. Chci popsat pořadatelů hladký průběh, porotě jednoduché rozhodování a samozřejmě vám přeju spoustu krásných zážitků z těch představení, které tady na pódiu Rakovnického divadla proběhnou. Takže ještě jednou děkuji za pozvání a považuji tímto za festival zahájení. Tatínku. Anako,
Hanako! Hanako, vidíš tu čáru na obzoru? Tam, jak se moře dotýká oblohy? Tomu se říká ústa světa. Až ti bude nejhůř, Hanako, otevřou se a všechno tvé trápení spolknou. Takhle? A nebo takhle? To by bylo docela malé trápeníčko. A takhle? Tak to by byla pořádná smůla. Když má moře den radosti, je mírné. Břehu se to týká jen vlídné kadeře vod. Jamašito, ochránkyně, mocná ochránkyně, veliká horo, přijmi naše draky, přijmi je do své výše. Vyletí až úplně na vrchol hory? Co myslíte? No jasně, až úplně na vrchol. Ne, v blízkosti hory se mění vzdušné proudy a ty zanesou draky až do korun stromu. Škoda. A dá se postavit drak, který by nahoru doletěl? No jasně, úplně všechno světě se dá. Ano, ale člověk musí moc, ale moc chtí. Přesně tak, postavit se všem. Horám, vzduchům, lesům. Ano, ano, ale jako soupeř, ne jako nepřítel. Jak to myslí? No, to si přeber. Jo, to si přeber. Dědečku Kurime, pojď domů. Moře se začíná zlobit. Dnes večer moře ještě nikomu neublíží. Co? Vlny už naráží až k tesáku. Pes, který štěká, nekouše. Pes? Kde vidíš psa, dědečku Kurime? Vidíš, jak moře naráží na ty tesáky, tomu se říká, že kouše. Až je bude pomalu zaplavovat, jako by je polikalo, tak potom bude zle. Dnes by na moře vyjel jen opravdový blázen. Ale vyjel by dnes na moře opravdový blázen. Jen bláznivý blázen. Pojďte domů! Mocný hurikán stáhl všechny větry do svých stánů! Domů! Pojďme domů!
velké hurikány přicházely pravidelně. Lidé se s nima už naučili žít. Přišly buď menší, anebo větší. Velké hurikány přicházely vždy s pravidelností. Lidé se s nima už naučili žít. Přišly buď malé, anebo velké. První vlna zaplavila jen malé, chudé rybářské domky. Ale druhá zaplavila všechna rýžová políčka a cestou zpátky do moře vzala celou úrodu. Zanechala jen pachuť hladu. Poradí nám Kurime? No jasně, ať poradí Kurime. Kurime? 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 Nemusíte nic říkat. Všechno vím. Na vašich rýžových polích se urodilo jen kamení. No, toho se asi nenajíme. Zasejete-li rýži, zemřete dřív, než vůbec vzejde. To je pravda. Ale ryby se rodí stále. Jejich plný oceán. No ale to je pravda. Tak ulovte ryby. Bouře je moc veliká, to je jistá smrt. A lodě to nemůžou vydržet. Takže všichni umřou. To je skoro jistota. Říkáte, že bouře znamená smrt? A já říkám, že proti bouři, proti smrti, můžeme postavit odvahu. Tomu odvaha. Rozumíte mi? Smrt a odvaha. Vypluju zítra večer. Má vůbec šanci? Má? Má vůbec šanci? Nebo ne? Má vůbec nějakou šanci? Má šanci? Má šanci vůbec? Má? Drah se vám plazí u nohou? Příroda se postavila proti nám, jako nepřítel. Nepřítel? No tak běžte domů, vojáci. A nebo jeďte s onemu. Ten člun přiveze vašim rodinám přežití.
veselé hlasy přibytcích však brzy utichly. Vidina nového rybolovu jim svazovala jazyky. A ženy stále více stáčely své pohledy k onedovu domku. A muži si to stále více nenávidí. Tatínku, pojď. Vařila jsem polévku. Vezměte si sami, já nebudu. Sami máte málo. Tatínku, pojedeš na moře? Myslíš, že nemám strach? Mám strašlivý strach. Já vím, že se trápíš. Já vím, že v noci nespíš. Bojím se sám sebe. Bojím se své vlastní odvahy. Není to všechno ode mne, jenom pýcha, zatracená, nestoudná mužská pýcha. Snad pýcha, tatínku. Vypluju zítra večer. Zítra večer. Má vůbec šanci? Má vůbec nějakou šanci? Má šanci, nebo ne? Má, nebo ne. Strach se vám zase už plazí u nohou. Ale příroda se postavila proti nám, jako nepřítel. Nepřítel. No tak běžte domů, vojáci! No a jeďte s Onedou. Co jsem vám to už říkal? Přineste mu alespoň ty sítě. Co pak nechápete, že ten člun přiveze vašim rodinám přežití? Tatínku. Běž domů. A nečekej tady na mne celou noc. Uvařte pole. Alespoň trošku se otevřete!
Prosím vás, už to dokázal dvakrát. Nevyjede. Už týden nevyjel. Sám má jistě dost. Ne, nevyjede. Dvakrát nám trochu dál, aby se neřeklo. Nevyjede. Nevyjede. Prostě nevyjede. Ne, nevyjede. Nikdo jiný? To snad nemá rybářský člun? A nebo máte potrhané sítě? Tak já vám pošlu Hanako. Ona vám je vyspraví. Pojďte moje. Aha. Tady žijí muži bez rukou. Mlčte. Je lépe mlčet, než používat jazyk, který v ústech pálí. Stojíte tady jako ryby před rybářem, který vás ulovil a vy chcete, aby vás pustil. No tak mlčte! Ryby také nemluví. Znám jeden starý příběh. Ten říká, že ryby jednoho dne vystoupí na břeh a stanou se lidmi, protože lidi tou dobou už dávno budou rybami. Je lépe mlčet. Ale my jsme ještě pořád lidmi. Běžte domů. Běž spát. Muži se nervou s mořem o to, abych jejich rodina přežila. Je hoden jejich lásky. Sami za ním přišli. Je mnoho let. A dodnes nevím, zda
život sám o sobě má vůbec nějaký smysl. Jasně vím jenom o dvou věcech. Nepřestat milovat a nepřestat usilovat o svou vlastní důstojnost. Právě o to tvůj otec vesničany připravil. Nikdy mu to neodpustí. Přivezli by jenom pro nás? Asi by ho vesničané prokléli. Ale nestratili by tím svoji vlastní důstojnost. Vždyť by zemřeli. Takhle všechny zasytí. Ale co se stane s jejich důstojností a s jejich láskou? Myslíš, že budeme muset odejít? Odejít? Ale kam? To za mosta světa! Ještě bude nejhůř! Otevřou se a všechno tvé trápení spolknou! Jo, ještě bude nejhůř! Napínal svaly, zrychloval záběry, loďka se však nehnula z místa. Člun se roztáčel ve stále se zmenšujících kruzích. Neuvěřitelnou silou vůle zasekl veslo do jícnu víru. Pětný náraz vesla jej vyhodil z loďky. Thank you.
rybáři i nadále vyplouvali za noci na klidné moře. A nad vesnicí se vznášel dým s vůní uzených ryb. Co si se však změnilo? Vesničané se uzavřeli do sebe a nechtěli s nikým mluvit. Jen po nocích se vyprávěly legendy o dávných hrdinstvích. A nejbližší historie? Jakoby nebyla. Z každého lovu dostali ryby i Hanako a Kurime. Ale rybáři posílali děti. Sami se styděli nebo báli. Hanako jim připomínala jejich vlastní moc. Pojďte sem, půjčím vám draka, je lehký, vyletí ke slunci. My nesmíme. Naši rodiče nám to zakázali. Drak vám nic neudělá. Pošleme ho do oblak, aby tam neřídil, jak tady žijeme. Zůstaly nám staré barvy. Moje staré ruce už to nesvedou. Ale ty to jistě dokážeš. Zemí smotám a přece unášen dál s plešným křídlem. Jsem šťastný stromem a přece pouhým kmenem, hrubou kůrou se zemí smotám a přece unášen dál s každým křídlem. Vzkazuje tvůj otec. Zemí smotán a přece unášen dál s každým křídlem. Nevím, nerozumím tomu kaštane, nevím, co mi otec říká. Vím jen, že se mi právě rozedrali poslední střelice.
že se blíží zima a ani já, ani dědeček nemáme než tyhle staré hany. Zítra se vydám do města a najdu si práci a nepokoušej se mi to rozmluvit. Táta by souhlasil, abych začala žít jinak a jinde. Ještě, takový byl můj táta. Takový byl tvůj táta a naši tátové odpustím strome. Oni za to nemůžou. Mají nás rádi a to jim zabránilo stát se hrdinou. Stavěj, Miky. Našla jsem těm veršům nápěv, i když jim nerozumím. Zítra přijdou dřevorubci a porazí mne. Pán si porušil novou loď. Nemysli, budu rád tou lodí, ale nechci ztratit tebe. Až mi zítra přetnou kořeny, nestratí se má paměť. Denně ti budu vyhlížet z výšek stěžňů a čekat tvůj hlas. Kdybys mě potřebovala, volej mne. Zvol k tomu znamení, která znáš jen ty. Letos bude přílivová vlna mnohem mohutnější než před dvěma lety. Budeme muset vystoupat nahoru. To je jediná šance, jak přežít. Naši otcové lepí doma draky. Chtějí tím usmířit nebesa? Máš ještě toho draka, co jsme použili před rokem? Ano. Můj otec říkal, že je začarovaný, protože ho vyráběl tvůj otec. Draci nám nepomůžou. Musíme věřit. A ani to nám nepomůže. Vlna přijde dřív, než vašim otcům zaschne lepidlo na těch draci. Běžte sami. Moje staré nohy už nedokážou vyjít až na vrchol. Dědečku, pojď.
Zeptej se Hanako. On je do Vicery. To ona rozumí znamení. Hanako? Jsem šťastný stromem. A přece pouhým kmenem. Hrubou kůrou. Se zemí smotán. A přece unášen dál. S každým křídlem. Jednoho z japonských ostrovů stávala malá rybářská vesnička. Lidé v ní žili po staletí ve shodě s přírodou. Přinášelo často smrt, ale i život.